Karel Illner je jedním z nejvýznamnějších rodáků města Žacléře. Svůj život věnoval letectví a i když v Čechách moc nepobyl, řadí se mezi známé aviatiky. Velkou osobností je ale hlavně v Rakousku a teď taky v Žacléřském muzeu. Pilot, který byl průkopníkem letectví na počátku 20. století, největší úspěchy stavil v letech 1910 až 1914. A tuto osobnost si připomínáme, protože tento rok slavíme 140. výročí jeho narození. V muzeu patří Karlu Illnerovi celá galerie Pošta, tedy místo, které je dostupné všem příchozím. Jeho život je tu rozdělený na jednotlivé panely. Poznáte tu největší úspěchy průkopníka letectví. Jsou to materiály, které jsme získávali řadu let, protože už tady jedna výstava byla, která byla věnovaná Igo Etrichovi a Karlu Illnerovi. Ta byla v Žacéřském muzeu před 10 lety a to byl takový první impuls, kdy jsme se začali o tuto osobnost zajímat. A materiály jsou z různých institucí, z Národního technického muzea, z Vídeňského technického muzea, z Vídeňských archivů, z Trutnovského archivu, z Trutnovského muzea. Karel Illner se zabýval vývojem konstrukcí letadel, působil hlavně v Rakousku a tam také zemřel. Právě o jeho životě se v rámci vernisáže mluvilo, nechyběl proto letecký historik Pavel Sviták. Karel Illner v Čechách nelítal, ale z Čech pocházel, čili jednoznačně patří do naší historie létání v Čechách, v českých zemích. Byť tedy udělal v Čechách snad jeden jediný let a jinak létal v Rakousku. Dá se říct, že to byl první profesionální letec, který z Čech pocházel, který se létáním živil. Ten první let, pokud se nemýlím, tak byl asi 10-minutový. A snad hned následující den už lítal asi půl hodiny. Pokud jde o ten typ Taube, ten tedy vznikl v Rakousku, ku podivu do rakouského letectví se zapsal ne tak významně, nejvíce se zapsal do začátku létání v Německu. A nemluvilo se jen o Karlu Illnerovi, ale také o Igo Etrichovi. Jsem si připravil přednášku o Igo Etrichovi, která přímo nesouvisí s Karlem Illnerem, zdejším rodákem, ale jak jistě všichni vědí, Igo Etrich byl konstruktor letadel, pro kterého Karl Illner létal. Výstavu o Karlu Illnerovi mohou návštěvníci vidět až do konce listopadu. Výstava je běžně přístupná v galerii Pošta. Je to vlastně vstupní prostor, ještě než jdete do muzea na poštu, takže nemusí se platit vstupné. Pokud chcete výstavu vidět, stačí zamířit do budovy muzea a pošty během otevíracích hodin.